Tak, přeji hezký den. Toto video dneska bude pro hráče, kteří hrajou Total War, Napoleon Total War a líbí se jim ta hudba, chtějí ji získat z té hry. Takže víte, že když si otevřu v tento počítači, když tady to nainstalované mám momentálně v tom, tady, no, tady v portable hrách a tady v těch datách je jsou packs, je sound pack a tady ten pack, tady to obsahuje tu hudbu. Vám tady ukážu, můžeme ho rozbalit. Tak pod videem bude odkaz na úložto, kde si můžete stáhnout program. Já ho mám rozbalený tady, otevřeme si teda ten File Pack Manager. Tady vybereme přibližné umístění. Dáme si file, dáme open a dáme, už to tady máme otevřené, si to můžete ještě vyhledat, hrajte soundpack, otevřít. Tak vidíte, všechny zvuky se vám tady otevřely a já jsem si třeba tady je totiž hudba z bitvy, tak tu jsem si extrahoval, jenom musíme najít. Přesně, protože už ji tady extrahovat mám. Je to ve složce tady na TV a Land, takže tady je ta hudba. Co jsem si extrahoval. Klikl jsem na tady to pravým a dal jsem extract select. Tady jsem si vybral, kde to teda chci extrahovat. A jak vidíte, tak tady ta hudba je. Když se tady něco pustím, tak se mi to v pohodě bez problémů přehraje. Takže takhle jsem získal hudbu z Napoleon Total War. Funguje to i na Empire, na Empire Total War a na takové ty hry, co jsou o Total War, by to mělo fungovat, nevím, na jiných her, ale můžete to vyzkoušet, jak to funguje i na ostatních her. Takže vám děkuji za pozornost a přeji vám pěkný den.